Tak dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem moc ráda, že jste s námi vydrželi. A máme před sebou poslední, prakticky skoro poslední, bod dnešního programu, kterým je panelová diskuze, které se budou účastnit naši milí panelisté. A těmi jsou pan Miroslav Havránek z České informační agentury životního prostředí. Dobrý večer. Pan Petr Březina z Výzkumného ústavu vodohospodářského Tomáše Garrigua Masaryka, i vám dobrý večer. Pan Dušan Rumportl, mám říkat celý název? Dobře. Dobře. Zvukozu teda v tom případě. Pan Michal Plňavič, dobrý večer z České geologické služby. A pan Vojtěch Máca z Karlovy univerzity, dobrý večer. Tak já bych na začátek po tom přivítání na vás měla první z dotazů, aby jsme tu diskuzi nějak rozproudili. Tak jaké jsou ve vaší oblasti priority aplikovaného výzkumu, tedy jaké jsou výzvy pro aplikaci výsledků základního výzkumu směrem ke zlepšení nebo udržení stavu životního prostředí? Mikrofony jsou když tak za vámi, nebo chcete můj? Začněme po pořadě. Chcete můj? Ne, to je lepší. Dobře, tak já ještě se zeptám jednou, jak zněla otázka. Ne, jaké jsou priority aplikovaného výzkumu v mé oblasti, já to udržím, já si dělám srandu. Teď já jsem samozřejmě trošku na vážkách, protože ono to samozřejmě v programu je psáno, ale tady to řečeno nebylo, co se myslí mojí oblastí. A vlastně všichni panelisti, co tady sedí, jsou aktivní vlastně z těch centrech environmentálního výzkumu, které tady byly dneska prezentovány, takže předpokládám, že mojí oblastí se myslí tedy odpady. To tak, že jo? Jako cevoch. Jako cevoch, dobře. Tak o některých výzvách v té oblasti aplikovaného výzkumu jsem již hovořil vlastně v té ranní úvodní přednášce. Já si myslím, že v oblasti základního výzkumu máme vyzkoumáno celou řadu vlastně věcí, které by teď stálo za to převést do praxe, ať už v oblasti využití nových technologií nebo v oblasti poznatků, třeba jak odpady nebo odpadní toky obecně ovlivňují fungování životního prostředí, jak ovlivňují člověka, třeba jeho zdraví a tak dále. A zase některé ty aplikace tady byly i představovány, třeba nějaké nové technologie v oblasti třeba aktivního uhlí a tak dále. A to je určitě jeden směr, ale také bych nepodceňoval vlastně roli aplikovaného výzkumu v oblasti předcházení vlastně vůbec toho, aby ty dopady nebo ten tlak na to životní prostředí vznikal. To je celou řadu problémů, které řešíme vlastně v dnešní době s odpadovými toky, nebo celá řada těchto problémů souvisí s tím, že vlastně ty starší technologie nereflektovaly vůbec to, že tady nějaké environmentální limity jsou. A vlastně to je taková jako část toho aplikovaného výzkumu, kde taky vidím velký potenciál vlastně ve zlepšení. No a samozřejmě o tom budeme ještě asi hovořit, protože jsem viděl nějaké otázky, teda, co jste posílali dál. Tak samozřejmě ten aplikovaný výzkum je takový otloukánek, ale tak to si nechám na později. Tak děkuji a předávám slovo panu Březinovi. Tak děkuji, pokusím se to zhrnout. Takže myslím si, že u nás, u vodohospodářů, je to v této chvíli hlavně klimatická změna. To, co už vidíme nebo jsme viděli, to znamená sucho 2014 až 2019, předtím bleskové povodně na českém území, teďka vlastně na západ od nás po celé Evropě v měřítku do teďka nevídaném. To jsou věci, na které bychom se měli nějakým způsobem připravit. A to, jak po stránce varování obyvatel, po stránce kvantifikace těch jevů, jestli po stránce četnosti těch jevů, zatím se teda zdá, že to je docela velká výzva. Viděli jsme, že i západní státy v případě teďka reakce
na ty bleskové nebo přívalové povodně v takovém rozsahu, jsou z toho docela sami na sebe se zlobí. Jo, vlastně ta reakce nebyla skoro žádná nebo slabá, že vlastně počet mrtvých v případě věcí, které jsou avizovány řádově ve dnech, tak teď hledají vlastně odpověď na to, jak se to mohlo stát. A právě u těch přívalových povodní si myslím, že technologie už jsou nazrálé k tomu, že můžou vytvořit nějaký řetězec od toho prvního varování, které je pro široké území, a postupně s využitím prostě radarů a moderních výpočetních metod superpočítačů se dostat až k tomu, že bude varována konkrétní vesnice a ti lidi budou zachráněni, aspoň v tom smyslu, že utečou nebo si zachrání základní majetek. Ale řeší se to omezeně, třeba ve Španělsku, ve Francii, a třeba zrovna tato oblast by měla dostat, si myslím, maximální prostor. To bude mít okamžité uplatnění. Takže to je jedna věc. Druhý extrém hydrologický, sucho, samozřejmě není tak dramatické, vždycky se to plíží, vždycky to zasáhne tak nějak jako mimochodem, nicméně v kombinaci s zásobováním obyvatel, jakostí vod v tocích, dlouhodobě vlastně dopadem na tu kvalitu jak vody, tak na vodu vázaných ekosystémů, takže to jsou všechno otázky, které vlastně už jsou tady. A jak v Evropě, tak i ve světě jsou řešeny jenom polovičním způsobem. Pro nás je zajímavá záležitost, nebo dlouhodobě zajímavá a taková provokativní záležitost naplnění rámcové směrnice o vodní politice, která byla definována od začátku dosti vágně jako dobrý stav vod. Postupně, jak vlastně ten vývoj spěje k dalšímu a dalšímu sledování nových a nových látek, zjišťujeme vlastně, že se nám ten stav nelepší, ale on se nám zhoršuje, že? Protože my toho sledujeme víc a když to porovnáváme s těmi minulým, relativně zhoršuje. Když to porovnáváme s tím minulým vyhodnocením, tak najednou je to horší. Ale není to horší, protože by byla horší voda, ale my prostě podrobněji sledujeme. Takže i tady bychom si měli udělat jasno, jak vlastně po těch třech cyklech uplatnění rámcové směrnice o vodní politice, jak dál. A už to není tak jednoduché, to hlavní znečištění už se v podstatě vychytalo, ta společnost se taky mění a je to docela velká výzva. Asi už stačí, děkuju. Děkuju moc krát. Já teda navážu tady na oba své předřečníky, nejdřív na kolegu Březinu, protože klimatická změna s tím vlastně související změny obecně přírodního prostředí, s tím asi budeme všichni souhlasit, že je naprosto jako zásadní jev, který se týká fungování i krajiny a vlastně dopadech na biodiverzitu ani nemluví. Ale zatímco třeba v případě zvláště chráněných území nebo nějakých specifických typů biotopů, nějakých ať už regionálně zajímavých končin, anebo prostě typologicky, jo, typu, já nevím, třeba rašeliniště nebo prostě nějaké specifické typy biotopů, tak tam těch informací máme relativně hodně, ale v případě třeba obecné běžné kulturní krajiny a vůbec způsobu nastavení té péče o tu krajinu máme asi jako největší, nebo tam vidím ty největší nedostatky, nebo tam před náma leží ta výzva, že kdyby prostě fungovala obecná ochrana krajiny tak, jak by asi měla, tak bychom jako v tuhle chvíli neřešili celou řadu problémů, že to množství různých jako výjimek a prostě snadno překonatelných překážek, které pak vedou často k degradaci krajiny, tak tam vidím zkrátka jako ten největší potenciál k nějakému zlepšení a směřování právě takhle aplikovaných výsledků. A potom bych se ještě dovolil navázat na kolegu Havránka v tom, že vlastně já si nemyslím, že aplikovaný výzkum je úplně jako otloukánek. Mně připadá, že naopak v té jako v posledních letech právě díky TAČRu, tak naopak aplikovaný výzkum je na vzestupu. A když jsme třeba jako čekali napínavě na teda vyhodnocení výsledků tady toho, tahleté výzvy vlastně těch velkých center, tak si mimo jiné teda jeden z kolegů, koordinátor jednoho z těch pracovních balíčků a současně teda předseda jednoho panelu Gačer, tak si povzdechl, že vlastně byl nucen vyhodit třetinu úplně špičkových projektů základního výzkumu právě v tom panelu. A naopak jako, a teď teda možná si tím trošku do vlastních řad, tak jako prostě buším, ale
jako třeba způsob hodnocení nebo nastavení parametrů některých tady tačrovských projektů, typu třeba i současný výzvy PPŽ, kdy se doslova jako srovnávají jako hrušky s jabkama, ta úspěšnost je velmi, velmi malá, tak tam cítím jako snad jediný takový jako nedostatky, ale ten objem prostředků, který plyne do aplikovaného výzkumu v porovnání s tím základním, si nemyslím, že tam by byl nějaký zásadní problém. To předám teda slovo už. Děkuji vám. Za geologii vidím tři takové hlavní směry nebo tři proudy aplikovaného výzkumu, kam by se mohl ubírat dál. Ne, že by se doteď neubíral, ale jsou to takové tři hlavní proudy. Prvním by byla asi ochrana nějakého fenoménu nebo jevu. Druhým je ochrana lidského zdraví, majetku, zdraví osob. A třetím je zachování, dejme tomu, nějakých fenoménů pro další naše potomky, pro nějaké možné další průmyslové využití. Když bych to měl rozvést, tak samozřejmě tou ochranou fenoménu, myslím to, co tady říkal můj kolega, pan magistr Roman Novotný, to znamená ochrana jeskyní, ochrana podobných geologicky významných lokalit, které v podstatě ustupují rozvoji moderní společnosti. Je potřeba tyhle ty lokality pro naše budoucí následovníky chránit. Nebudu zabíhat do detailu. Co se týče ochrany predikce nějakých mimořádných událostí, tady samozřejmě narážím na případně nějaké jevy související s poddolováním, anebo geogenně vzniklé jevy, to znamená nějaké sesuvy, je potřeba skutečně soustředit se maximálně na to, abychom byli schopni takovéhle jevy dopředu odhadnout, vypočítat, eliminovat možná rizika. A co se týče zachování nějakých parametrů nebo jevů do budoucna, tady mám na mysli ochranu ložisek nerostných surovin, které dneska neumíme těžit ještě, nebo nemůžeme těžit, protože zájem státu na ochraně životního prostředí nebo krajiny převažuje v současnosti nad zájmem na využití ložiska. Děkuji. Dobrý den, já možná na úvod bych měl zmínit, že já tu zastupuji centrum, které se jmenuje zkratkou SEPIA. A znamená to anglicky, z anglického překladu, a je to Centrum pro socioekonomický výzkum dopadů environmentálních politik. Já mám pak nevděčnou roli, že bych tady jako aplikovaný výzkum měl pojmout celý ten, jako všechny ty sociální věže ještě s tou ekonomií, což samozřejmě úplně dobře nejde. Takže to jako otočím zpátky vlastně k tomu, co to naše centrum má za to téma, to znamená hodnocení dopadů. A v tomhletom, v téhle oblasti, ten aplikovaný výzkum v podstatě jako běží s dobou, protože on se potýká s tím, že jednak to spektrum těch politik je jako daleko širší. Zároveň je k dispozici daleko víc dat, a to i díky tady pracem kolegů, kteří nám jako poskytují daleko víc těch environmentálních dat, těch víc poznatků o třeba ty effect-based metody a podobně. A my vlastně na základě toho potom jako dokážeme lépe s tím pracovat, jak pro to hodnocení dopadů, to znamená třeba analýza nákladů a přínosů nebo analýza nákladové efektivnosti, což jsou relativně dobře známé metody, ale vlastně ten aplikovaný výzkum může jít stále dál, protože prostě zpracuje větší data, zpracuje novými metodami, zpracuje s využitím nějakých jako lepších algoritmů. A zároveň to, na co to naše centrum také směřuje, tak je chování a postoje. To znamená nějaké individuální reakce na třeba na ty politiky nebo nějaké nástroje. A v téhle oblasti ty sociální vědy, samozřejmě to je jako ohromně široké portfolio. Ale co tam jsou jako zajímavé výzvy, tak jednak je to krize replikovatelnosti, což je jakýsi obecný fenomén posledních
několika let, kdy se vlastně ukazuje, a v těch sociálních vědách se to hodně dotklo sociální psychologie, že vlastně ty slavné poznatky třeba z 60. let a tak, když se někdo pokusil replikovat, tak už jako nefungovaly. Ono třeba dost často se pak ukázalo, že to bylo na malých vzorcích, neúplně dobře použitá metoda a takhle. Takže dneska jako spousta těch sociálních věcí jako vrací jakoby introspekcí k tomu, co tam platí a jakým způsobem správně vlastně jako metodicky ty výzkumy koncipovat. A to si myslím, že jako asi trošku začalo v tom základním výzkumu, třeba v té sociální psychologii, ale vlastně jako zprostředkovává se to i do toho aplikovaného. Takže pro nás, když se budeme v rámci toho našeho centra jako věnovat chování nebo nějakým modelům změny chování, tak prostě pořád jako vlastně narážíme na to, že ne všechno, co je takový ten kánon té základního výzkumu, tak jako je univerzálně platné. Tak já moc děkuju. To bychom asi uzavřeli tady tu první otázku, jestli k tomu teda kolegové nemají nějakou reakci. Jo, já jenom když tak vysvětlím, co jsem myslel tím odloukákem aplikovaného výzkumu. Já jsem nemyslel financování TAČRu, protože TAČR je organizace, která v podstatě jako jedna z mála v České republice je zaměřená na aplikovaný výzkum a jeho financování a tam si vedeme skutečně dobře. A je to docela jako úspěch, že se nám tam podařilo vybojovat prostě takový prostředky, jako se podařilo. Já spíš mluvím o hodnocení vědy v České republice jako obecně, kde vlastně, že asi víte, vědecké instituce se hodnotí v České republice podle metodiky MKS nebo MK17, která podle teda původního schváleného návrhu by měla být hodnocena ve 5 pilířích. Vlastně v současné době se hodnotí podle 2 pilířů. Ty 2 pilíře disproporčně zvýhodňují základní výzkum. To dokonce spočítané i jak moc, asi 7% ročně. Vlastně univerzity a organizace, které se zaměřují na základní výzkum, na základě hodnocení tady té metodiky, dostávají víc peněz, ty nůžky se rozevírají každý rok. A vlastně univerzity, které se zaměřují na základní výzkum, jako je Masarykova univerzita, že jo, Univerzita Karlova, tak dále, prostě z toho vycházejí líp než technické univerzity, které jsou zaměřené třeba na oblast softwarového inženýrství nebo takový ty jako aplikované věci. A to jsem chtěl říct tím, proč jako si myslím, že ten aplikovaný výzkum je takový otloukánek. Není to v projektech TAČRu, tam si myslím, že naopak jako organizace, které mají aplikovaný výzkum, mají kontakt na praxi, mají kontakt na podniky, tak jsou na tom disproporčně líp než organizace, které horko těžko schání tyhle ty partnery. Ale jako v celkovém pohledu v České republice, aspoň teda na těch číslech, To je jako obrácené. Na druhou stranu je to věc, kterou jsme si začali uvědomovat asi před 2 lety. Řeší to Velká rada pro vědu a výzkum, řeší se to na těch menších radách, třeba právě těch různých organizací, co se zaměřují na rozdělování peněz na různých ministerstvech. Neboli je to problém, který jsme už dokázali identifikovat, teď se jenom řeší, co s tím a jak z toho. No. Takže jenom abych dosvětlil, jinak samozřejmě souhlasím s váma, že v pozici, když se budeme bavit o tačovských projektech, tak jsme na tom vlastně docela dobře. Tak já moc děkuji. A přišlo bych k další otázce, a to sice, co je největší předností a co největší slabinou našeho aplikovaného výzkumu, respektive výzkumu v oblasti životního prostředí. Tak jestli chcete rovnou pokračovat. Pokračovat, jo. Zde. Nebo můžete předat, za vámi jsou mikrofony, pánové, tak si můžete. Teď o to stručnější, když už jsem se předtím vypovídal. Největší předností aplikovaného výzkumu v oblasti životního prostředí se vlastně bavíme vždycky o tom, že a já to vysvětluji, ať už třeba kolegům na ministerstvu, anebo studentům, když třeba učím, že my se vždycky bavíme o životním prostředí člověka. Že vlastně v centru našeho snažení, když se snažíme, kolegové z biodiverzity prominou, ale snažíme se hlavně všechno ostatní chránit proto, abychom vlastně jako měli to životní prostředí pro nás jako pro lidský druh.
My si prostě tím, jak to prostředí zatěžujeme a kontaminujeme, a případně vybíjíme ty druhy, o kterých absolutně nevíme, jaká je jejich funkčnost ekosystému a jaký bude prostě řetězový dopad, tak si podřezáváme nějakou větev. A tu výhodu toho aplikovaného výzkumu vidím vlastně v tom, že většinou ta aplikace spěje k něčemu konkrétnímu, co zlepší. Je tam vlastně ten, není tam ta odložená gratifikace, ale je tam vlastně ten okamžitý efekt, když prostě vymyslím technologii na lepší pyrolýzu prostě nějakého druhu odpadu, že z toho budu získávat kovy nebo něco takového, tak vlastně to má okamžitý efekt jak na třeba systémy odpadového hospodářství nebo vlastně na život lidí, nakládání s odpady a tak dále. Když to porovnám s tím základním výzkumem, tak ten zase přináší tu výhodu toho, že prohlubuje to poznání, tu lidskou znalost o těch věcech. No, ale v tom životním prostředí já tam vidím ten fenomén toho zlepšení vlastně života pro ty lidi. Děkuju. Já bych nenavázal, já to zkusím zase od té negativní části. Myslím si, že v České republice se pořád s tou úrovní aplikovaného výzkumu i výzkumu obecně pořád nacházíme pod úrovní podobných států rozvinutých sice, dejme tomu, ale za těch 30 let už jsme to asi měli nějak stihnout. Pořád nejsme jako Belgie nebo Rakousko, dobře Rakousko ne, tak aspoň Belgie, nebo možná Portugalsko by stačilo, ale měli bychom se měřit s těmito státy a měli bychom se s nimi měřit v několika úrovních. Měla by to být samozřejmě ta vědecká úroveň, publikovat a publikace a podobně, ale my vlastně zaostáváme a stáváme se takovým zásobníkem mladých vědců, hlavně v tom ohodnocení. Když vlastně skládáte nějaký větší evropský projekt a vidíte tam průměrné náklady na vědce ve Velké Británii, v těch západních zemích a pak u nás, tak se to liší až 4x. Já si myslím, že ta situace je neúnosná, že tím vlastně ti lidi u nás, když jsou dobrý, tak nám utečou, že to není vůbec perspektivní záležitost. My se musíme, nemůže to být asi jednak jedné, ale musíme se dostat tak v těchto případech do nějakého rozumného poměru. Takže to je jedna úroveň. A druhá věc, že bychom měli využít toho současného propojení Evropy. Prostě nikdo nám nic nezakazuje, můžeme se bavit s kýmkoliv, o čemkoliv. Tak to udělejme a nějakým způsobem provažme tu výzkumnou činnost, snažme se dostat na ten západ, snažme se to dostat tady a přiblížit se na tu jejich úroveň a pak být v některých oborech i lepší. Myslím, že se to moc nedaří, že takových oborů a směrů a pracovišť je strašně málo. Já se vás rovnou zeptám ještě, než předáte slovo. Co si myslíte, že je ta pomyslná brzda, která nám brání v tom se přiblížit tomu západu a alespoň tomu Portugalsku? Já si myslím, že máme pořád ještě handicap toho výchozího stavu někdy z těch 80. 90. let, že jsme prostě byli za železnou oponou, dostali jsme se do nějaké situace, z které se pořád hrabem a máme i institucionální brzdy, různé další vzdělávací a podobně. Jako je to pořád ještě nedobré. Děkuji moc. Já jsem myslel, že budu originální, ale jako jsem si tady předtím napsal odpověď vlastně na obě části té otázky, co je přednosti a co slabinou, tak mám lidi, prostě lidi, skvělí lidi, to je tou předností, ale pak taky někde, jako jak to říct, špatný lidi, nebo prostě špatný lidi na špatných místech, nebo nevím, jak to nebudu asi dál rozebírat. A pak teda chybějící lidi, že skutečně jako tady se asi shodneme, že máme jako často problém vlastně jednak ty lidi přitáhnout do toho aplikovaného výzkumu, minimálně teda v té naší jako branži. Prostě ty nejlepší lidi často jako odejdou do zahraničí a když se jako vrátí, tak většinou jako bylo tak jako rozpačitě střídají nějaký pracoviště nebo hledají prostě jako něco, co by se aspoň z části vyrovnalo tomu prostě, co zažili někde venku. A taky se může stát, že skončí úplně prostě mimo
jako obor, a jako s tím se ale, jako, to se netýká jenom základního teda, pardon, aplikovaného výzkumu, ale vidím to třeba i jako na univerzitě, jako na přírodovědecké fakultě, kde jako prostě no, nám v uvozovkách zůstávají, nezůstávají ty nejlepší třeba v rámci doktorského studia, ale odchází někam pryč a prostě jako těžko je lovíme pak zpátky. A ještě možná ale k těm jako naopak skvělým lidem, abych nebyl takový pesimistický, že včera, když jsem se rozhlédl zkrátka během toho našeho meetingu po té stovce prostě lidí v sále, který řeší ty jednotlivé tematické balíčky, které jsem tady představoval, tak jsem byl jako doslova jako nadšen nebo až jako hrdý na to, jako, jako partu se nám podařilo dát dohromady opravdu z celé jako škály těch perfektních pracovišť. Takže jako nějak to jde, jo, ale jako těch příležitostí, kdy se to takhle jako podaří dát dohromady, není jako mnoho a jako taky se neopakují tak často. Takže jako, no, jak říkám, skvělí lidi, chybějící lidi, asi jako taková hlavní odpověď na tuhle otázku. Díky vám. Ano, děkuji vám. Moji kolegové tady přede mnou samozřejmě řekli všechny nejdůležitější myšlenky a teze. Já bych jenom doplnil za svůj pohled geologa. Já jsem v geologii 20 let a za tu dobu jsem zažil období, kdy pracovníci, kteří se podíleli převážně na řešení aplikovaných výsledků nebo výsledků aplikovaného výzkumu, tak na ně kdysi bylo pohlíženo trošičku jaksi s despektem. To se za posledních 10 let strašně moc změnilo. Je úžasný, že dneska vlastně geolog, který dělá obyčejný inženýrsko-geologický mapy, ložiskový mapy, mapy životního prostředí, tak je stejně vážený pracovník jako ten, kdo publikuje v impactových publikacích. Je to úžasný. A je taky skvělý, že se do řešení aplikovaného výzkumu zapojují mladí lidé. Když se podívám tady do sálu, tak já si myslím, že to je prostě skvělý. Děkuju. Děkuju. Tak já nebudu opakovat s většinou, co tady zaznělo, souzním, ale myslím si, že ještě jedna jako příležitost, která možná není využitá, je, že třeba typicky ty touchrové soutěže. Já si myslím, že by tomu pomohlo, kdyby se ty návrhy psaly v angličtině, protože kdyby ty evaluatoři byli ze zahraničí, tak by se možná tu laťku postupně zvyšovali a možná by se jako prostě dalo lépe i na to přilákat i zahraniční třeba absolventy. A myslím si, že jako díky pak té větší jako pružnosti nebo prostupnosti, tak se jako to může ten rybník trochu občerstvit, protože opravdu, jak už zaznělo, tak ten odliv těch opravdu nadaných studentů nebo absolventů je fakt velký. A myslím si, že to hodně jako snižuje tu šanci na úspěch. Díky. Vy jste tady něco řešil, pánové, tak se s námi podělte, jestli je to publikovatelné. To je jako v škole. Tak je to na to, že pak se taky pobavíme. Je to diskuzní panel, bohužel. Je dobře, tak jenom já jsem měl k Vojtově poznámce k angličtině, že s tím v podstatě jako jsme tady s kolegou souzněli, jenom si samozřejmě uvědomujeme, že tohle to je program, který má sloužit pro potřeby našeho ministerstva životního prostředí. A tady si nejsme úplně jistí, jestli výsledky v angličtině by byly preferovaný typ výsledků. Ale mohlo by se stát. Děkuji moc krát. Děkuji. Já se teď obrátím k vám, jako k našemu publiku, jestli máte někdo nějaký dotaz. Tady, tak já... Děkuji. Jirka Gut, ministerstvo životního prostředí. Já nemám s angličtinou problémy, ale obávám se, že většina cizinců by nebyla nadšená honorářem, který za zhruba den kvalifikované práce by byl v řádu sice vyšších, ale přece jenom desítek eur. To jsou honoráře hodnotitelů. Uh,
Já bych se představil, jméno je Šípr, já jsem tady ze souchodství, čili u té stavební fakulty. Jinak jsem vodohospodář a tudíž tady prostě orientovaný i na témata, které tady nakonec odezněly. A možná ještě odezní zítra. Takže v první řadě moje otázka, proč vůbec mě lákalo sem přijít, zúčastnit se, vlastně zafungovat jako vyzvědač, tak bych charakterizoval. Já, protože technici mají nějaký způsob myšlení a samozřejmě jsem informován dostatečně, že jiní z jiných sfér mají zas svoje způsoby myšlení. Filozofové třeba, nebo i, abych to konkretizoval na témata ty konference, i ekologové mají prostě svůj způsob myšlení. A musíme připustit taky všeobecně, že i technici, a to jsem já, mají svůj způsob myšlení. Ale v mém případě nehrozí, až tak bych řekl, přehnaný technicismus. Já jsem od jak živa byl přesvědčen, že musím vstupovat i do oboru, který souvisel s problematikou, kterou jsem byl nucen řešit, posuzovat a tak dále. Takže můj dotaz právě tady na kolegy v první řadě je ten, že vlastně název konference je životní prostředí, pomlčka prostředí pro život. Já bych viděl, že tady zazněla a opakovaně terminologie typu prostě krajina, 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 protože oni, ale já, protože rovněž participuju dlouhodobě i na územně plánovací činnosti, tak bych to viděl, že už žádnou krajinu vlastně nemáme, nedisponujeme, že to je prostě nějaký vždycky region, který spadá prostě pod ten a ten kraj, pod ten a ten okres, pod to a to město, čili je to nějaký intravilán a extravilán. A tudíž prostě je v tomto ohledu nutné to brát tak, že se o to starají příslušní, dneska převážně úředníci, že je prostě, jak se říká, kritický v tomto ohledu. A tudíž prostředí pro život znamená prostě v první řadě prostředí, a to tady zaznělo, a to chválím tady, ty co tu myšlenku nabídli, je prostředí pro člověka prvořadě. To znamená, že se musíme postarat o příští generace. Čili vlastně je to o tom garantovat to, co je už i v legislativních podkladech, to znamená garantovat udržitelný stav a rozvoj. A tudíž i ta krajina, alias bych řekl urbanizované území, má taky technické funkce a ty technické funkce narůstají v různých kombinacích. Někdy i velice v komplikovaných podmínkách, komplikovaných kombinacích podmínek a těžko taky prognozovat, jak se to dál v těch podmínkách vyvine. Takže jak reagovat dneska i v rámci takovýchto programů, projektů, na tady ty požadavky. To je můj dotaz. Dobře, tak děkuji mockrát za příspěvek. Já zkusím krátký výkop, pak bych předal asi kolegům, co se zabývají krajinou, by vysvětlili rozdíl mezi třeba pojetím teda přírodovědným krajiny a třeba přírody. V oblasti životního prostředí nebo životního prostředí člověka se setkáváme s problémama, které jsou komplexní. Většinou ty problémy mají mnoholičný charakter, jsou ten problém vychází z celé řady důvodů, když se podíváte i na takové věci, o kterých jsme tady dneska hovořili, třeba kontaminace plasty a tak dále, tak tam je celá řada hnacích sil, celá řada driverů, který se navzájem podporujou, kombinujou. Není vůbec jednoduchý vlastně rozplést ty důvody, proč
ten environmentální problém vzniknul a ten problém nemá jednoduché řešení. U většiny technických problémů, technického ražení, třeba nevím, vypouštěné znečištění nebo něco takového, tak ten problém je lineární. V podstatě mám problém, udělám řešení a ten problém je většinou vyřešen. V případě takových těch jako větších problémů, kterými se zabýváme, tak ten problém nemá jedno řešení a většinou má jenom řešení, řekněme, ve stavu dynamické rovnováhy. To znamená, řeším jeden problém, dělám tím trošku jiný problém a vlastně snažím se udržovat dynamickou rovnováhu tak, aby se celý ten systém vlastně nějakým způsobem neposouval do těch negativních hodnot. Takže to, ale poprosil bych asi kolegy o vysvětlení rozdílu mezi krajinou, přírodou a tak dále, protože tam se necítím nejsilnější v kramflecích. Nicméně intuitivně cítím, že tam rozdíl je. Děkuji moc krát. No, asi se očekává ode mě, abych na to reagoval. Přiznám se, že pouštět se tady jako do přednášky, prostě co je krajina, příroda. Možná to zredukujeme teda na ten jako pohled jako třeba technicistně právní, kdy skutečně i krajina je prostě právně definovaný pojem prostě v legislativě, takže jako nebudu tady opravdu vyjmenovat definice a vysvětlování nějakých jako rozdílů. Asi to se jako spokojíme v tuhle chvíli s tím, že je to ten odlišný jako způsob vnímání, myšlení, nebo tak se to říkal, ale jako asi rozhodně nemůžu souhlasit jako s redukcí krajiny na prostě intravilán, extravilán, urbanizované prostor, nebo když nechcem použít ten termín krajina, to rozhodně to jako takhle, jako, jo, nemůžu s tím prostě souhlasit, ale nebudu vám jako vyvracet, že samozřejmě váš, dejme tomu, územní plánovací pohled. Jako pokud se chceme do té diskuze, ale raději bych to nechal potom na později. Já nevím, že ještě někdo chce doplnit s kolegu, ale nebylo. Já mám maturitu z betonu. Beton jsem se učil na vysoké škole docela poctivě. A dovolím si technický pohled na českou krajinu. Pro mě je to monokulturní poušť. Když se vlastně podíváte na pole, tak tam máte buď pšenici nebo řepku a tvrdě bojujeme za to, aby tam byla jenom ona, všem umožněný herbicidy, pesticidy, všim. Když se podíváte do lesa, převládá smrk a tvrdě bojujeme o to, aby tam zůstal. Když se podíváte do těch rybníků, jak jsme slyšeli, tak tam máme samé kapry a chceme je tam dál. I v těch řekách, které jsou sice delší rybníky a trochu tečou, tak si do nich pereme ty ryby, jako jak chceme my, a ne jaké by tam měly přírodně být. Takže to je vlastně krajina, tak jak ji my chceme mít, takovou ji máme. A pak je ten zbytek, kde je trošku té přírody a ty zvířata nebo prostě ti obyvatelé přebíhají ty pouště nějak mezi tím. To je pohled technika. Mockrát děkuju za reakci a já bych přišla k další otázce. Jaký je vztah podle vás veřejnosti k aktivitám aplikovaného výzkumu? Jestli jim veřejnost rozumí, rozeznává je, oceňuje je a oceňuje to, že vlastně ty výsledky zlepšují život veřejnosti, a jestli vůbec umíme veřejnosti, ty priority a výsledky toho výzkumu aplikovat a prodat je. Tak já asi zkusím tady pošlu ten druhý mikrofon dál. Takhle, ten aplikovaný výzkum, jak jsem už říkal předtím, má jednu výhodu, to je, že přináší vlastně nějaký výsledek, který je viditelný relativně rychle. To znamená, když prostě vymyslíte nový způsob recyklace, tak je to dobře vidět. Ona veřejnost obecně moc výsledky výzkumu sama nevidí, většinou ji překládají novináři. A i ty novináři se mi zdá, že jako s nás překládají něco, co je pro ně uchopitelné, hmatatelné, co se dá osahat. Takže tady v tom případě si myslím, že ten aplikovaný výzkum má velmi často jako trošku vlastně výhodu oproti tomu základnímu výzkumu. Protože v základním výzkumu je skvělý, že jste objevili protein v ocasu myši, který možná jako povede k snížení jiného enzymu, který možná bude někdy blokovat rakovinu. Ale a je to hrozně důležitý, protože při výzkumu tady toho směru jako je to významný krok dopředu.
Ale tohle to veřejnosti prodáte hrozně těžko. Jo, občas to vidíte v těch článcích, jako vědci našli lék na rakovinu, jo, to je taková ta mediální zkratka. Ale vlastně v okamžiku, kdy vymyslíte způsob prostě lepšího zachycování vody v krajině, vymyslíte lepší způsob prostě recyklace odpadů, vymyslíte třeba v oblasti materiálového inženýrství materiál, který má nový vlastnosti, že jo, teďkon třeba dám příklad takový ty nanomateriály, co mají čistit vzduch, tak v ten okamžik to je něco, čemu ta veřejnost vlastně, ona tomu nerozumí, ale myslí si, že tomu rozumí a je to pro ní mnohem jako zkousnutelnější, než prostě takový ty abstraktní téma toho základního výzkumu. Samozřejmě ne všechny, ne vždycky, ale myslím si, že tady v tom má ten aplikovaný výzkum trošku jako výhodu. Na druhou stranu, tahle ta výhoda bývá dost často kompenzována tím, že je takovej nějaký jako pocit, že ten základní výzkum by si na sebe měl jako v plný šíři vydělat. To znamená, když jste něco vymysleli, tak to koukejte prodat. A ono to občas funguje, ale zase taky ne vždycky. A zejména ten výzkum, co děláme v programu pro životní prostředí, je výzkum ve veřejném zájmu, tak tam ta jakoby jako finanční návratnost je vždycky velmi diskutabilní. Děkuju. Kolegové. Současný svět je mediální, čím dál víc mediální se sociálníma sítěma, teda úplně zahlcený informace na všeho druhu. Takže myslím si, že my se musíme snažit říkat veřejnosti, co děláme, co nejlépe, aby tomu porozuměla, musíme to umět prodat. A u vědců to často bývá problém. Většinou to vyjadřování je komplikovanější, takže musíme se o to snažit, musíme prostě brát ty body, podle kterých se potom někdo v té politické sféře rozhoduje a rozhoduje, může ta doba nastat o tom, co bude škrtat a co nebude. Když ten člověk nebude mít přísun informací a povědomí o tom, jak, co se dělá, jak je to důležité, proč je to důležité, tak skončíme špatně. Díky. Já budu stručný, vyberu si, zredukuju z těch otázek, si vyberu to poslední, zda umíme veřejnosti priority, ale i témata komunikovat, jestli to se umíme prodat. No to je jednoduchá jako odpověď, učíme se. A myslím si, že to čím dál tím lepší, že když se třeba podíváme na, já nevím, weby třeba těch špičkových pracovišť, univerzit a podobně, jak vypadaly třeba před 15-20 lety a v současné době, tak ten akcent na to prostě popularizovat ty výsledky, tam je jednoznačně jako vidět a jako je to čím dál tím lepší. Takže nejsem si jistý, jako to, jako, jaký je třeba vztah veřejnosti k aktivitám aplikovaného výzkumu. Prostě to bych odpověděl nějakým svým čistě subjektivním pohledem, ale tady je poslední část otázky, si myslím, že jako zkrátka jsme na vzestupném trendu. Díky. Děkuji vám. Já si myslím, že všechno záleží na tom, jakým způsobem veřejnost vnímá přínos výsledku aplikovaného výzkumu pro každého samostatně, každého zvlášť. Když bych si zase měl sáhnout do své oblíbené geologie, tak z těch čtyřech témat, které jste dneska tady slyšeli, tak lidé budou rádi slyšet o tom, že studujeme jeskyně, aby jsme ty jeskyně uchovali pro budoucnost. Někdo bude rád, když uslyší, že studujeme sesuvy za jeho barákem nebo případně podlovaná území, ale každý veme do ruky klacek, když už uslyší, že tam přijede geologická služba a bude dělat výzkum výskytu třeba zlatých nebo wolframových rud. Tohle to má stále prostě, ta ložisková geologie, stigma něčeho, prostě, co je neslušného, něčeho špatného a prostě veřejnost nerozumí tomu, že je potřeba chránit do budoucna ložiska nebo zdroje. Oni vidí vlastně potenciální díru za barákem auta, technologickou linku a tak. Děkuji. Já bych možná zareagoval taky jenom na tu první část. Nevím, jako nemám reprezentativní poznání o tom, jak veřejnost má zájem o výsledky aplikovaného výzkumu, ale minimálně nahodilou zkušenost z toho, že my děláme poměrně často různá dotazníková šetření, tak jako máme většinou na konci otázku, jestli nám chtějí respondenti něco ještě vzkázat.
A musím říct, že vlastně už dlouho se nám nestalo, že bychom v těch odezvách našli nějakou takovou jako pejorativní nebo něco, co by bylo jako vůči nám negativní. Naopak, myslím si, že čím dál tím častěji vlastně ty respondenti jako mají zájem, kde potom uvidí výsledky, že to byl zajímavý dotazník, že ještě nic takového neprošli. A většinou jsou to jako takzvaní profesionální odpovídači, jako členové těch internetových panelů, který vyplňují desítky těch marketingových různých dotazníků a tak. A musím říct, že jako to potěší vlastně mít takovouhle zpětnou vazbu, že ten výzkum aspoň někomu jakoby z laické veřejnosti připadá zajímavý. Děkuji moc. Já bych přidala asi svoji otázku a chtěla bych se zeptat, jestli máte představu v tom, jak to třeba v dnešní době v návaznosti na aplikovaný výzkum vypadá s postojem Not in my backyard, jestli si myslíte, že se to zlepšilo, že jako vlastně ty technologie a ten aplikovaný výzkum je vlastně správný a měl by se aplikovat a měl by se využívat, ale já ho nechci u sebe doma, já ho nechci u sebe na zahradě, ve vesnici, jako skládka, nechci spalovna, chci, ale nechci u nás. Jestli máte představu, jestli se tady ten postoj vlastně, že ty technologie jsou přijímány, ale nejsou vlastně až zas tak chtěné v té blízkosti, jestli máte představu, jestli se to zlepšuje, tady ten postoj. Já bych zkusil. Ne. Ne, tak jako vlastně i celý ten cyklus těch dnešních přednášek tak jako trošku ukazoval, že jak jsem začínal ráno s těmi odpadama, tak v podstatě důvody, proč nejsme schopni recyklovat plasty u nás, jsou v podstatě nimby důvody, že jo. Protože my si tady nechceme znečistit to prostředí, my nechceme platit drahou ruční, nutnou ruční recyklaci, my nechceme potom nakládat s těma zbytkama, nechceme dejchat prostě vlákna a tak dále. To znamená, tenhle ten přístup je jako vlastně vrozený ve veškeré naší činnosti. Myslím si, že v těch ostatních oborech je to hodně podobný. Trošku se to zlepšuje v oblastech, kde ty lidi vidějí přímý benefity z toho. To znamená, když prostě já řeknu, že se udělá nějaké opatření, které třeba zredukuje, já nevím, znečištění vody, který jim tam plyne, že nějaký odpadní vody nebo, tak tam si myslím, že takový odpor už není, ale v okamžiku, kdy je to něco, co by jako vždycky je košile bližší než kabáta, ty lidi takhle uvažují, myslím, že je to jako daný našemu lidskému rodu a že to jako nebude jindy lepší. Jo. Tam jde vždycky o to, jestli ten zájem většiny předváží nad zájmem jednotlivců. No. A samozřejmě ne vždycky je to úplně jasný, co je taky zájem většiny, to je další věc teda. Tak děkuju mockrát. Tak já mám za sebou takovou dlouhodobější zkušenost s vysvětlováním umístění betonové hrady, dobře vědecky vyzkoumané, obhájené, přesně definované jak povodňově, tak po stránce zásobování vodou sucha, tak vysvětlit to těm obyvatelům, kteří žijí nad tím a přesvědčit je o tom, aby to nějakým způsobem přijali a dokonce pak až, aby prodali ty nemovitosti, až tak, aby to pochopili. Musí to být vlastně na obou stranách, musí se to samozřejmě z jedné strany řádně vysvětlit, ale musí se tam dát i taková ta motivační složka jiná, aby tam byla ta ekonomická kompenzace, aby se to vlastně potkalo, nejenom, že jim to vysvětlím, ale doopravdy, jestli tam je třeba ta situace taková, že po nich chci, aby se přestěhovali, tak jim musím dát náklady na to, aby si postavili nový dům stejné kvality, nebo dejme tomu současné kvality, stejné velikosti, nic většího, ale současné kvality. A nějak jim prostě kompenzovat ve všech případech, ať je to úložiště nebo cokoliv, prostě musí se v tom objevit ta cena, kterou po těch lidech, kteří jsou nějakým způsobem dotčení, chci. Takže pak taková opatření budou fungovat. To ještě máme dokončit kolečko. No, jo, tak asi ještě. Tak v případě těch témat ochrany přírody a krajiny, tam je to trochu jiná ta situace, než v případě nějakých jako prostě technických třeba řešení nebo velkých jako provozu, těžby a podobně.
ale vlastně i ten princip, jako se dá prostě vysledovat, určitě se ta situace lepší, územní ochrana přírody nebo druhová ochrana určitě představuje prostě nějaký limit, jako pro někoho třeba asi jako stále není nic otravnějšího, než bydlet třeba na území národního parku nebo něco v tom duchu, ale nebo jako například, já nevím, prostě expanze vlka, je to jako hezky vidět, že pořád prostě jsou jako regiony, kde to jako představuje jako ten významný konflikt a jako přesně ten princip ve stylu vlka si chraňte někde dáme v divočině, ale nám tady prostě nechte flinty nebo jako něco v tom duchu. Ale myslím jako celkově, že ta situace zlepšuje, že jako je to teda, musím říct, že jako do značné míry je to velká práce i nějakých nevládek, že jako si myslím, nechci jako tím třeba jako snižovat roli agentury ochrany přírody a krajinného ministerstva, ale myslím si, že jako velký podíl na tom zlepšujícím se trendu mají právě nevládky navzdory svý jako všeobecně mizerný pověsti prostě nějakých šorošových zaprodanců a podobně, tak si myslím, že to jako funguje ten efekt. Děkuji. Já jsem samozřejmě v této vodině dneska slyšel 4x, takže po páté zase si sahnu do geologie a ze své zkušenosti vím, že se pomalinku se posouvá hranice mezi záměry, které lze nějakým konsenzuálním způsobem řešit, mezi záměrem, já nevím, teď otvírky třeba nějakého ložiska nebo nějakou zpracovatelskou nějakým zázemím a ochota obyvatel sdílet s těžaři prostě tenhle ten osud, tak ta hranice mezi záměry potenciálně řešitelnými a absolutně neřešitelnými se lehce posouvá do té hranice jako pozitivní. Čili dneska už jakoby výlučně neřešitelné jsou nějaké úložiště jaderného odpadu, co vím, těžba radioaktivních surovin a takové a další těžby zlata a takové další věci. Ale v praxi vidím, že pokud jsou zahájeny nějaké rozhovory mezi potenciálním těžařem a majiteli pozemku, tak velice často tedy dochází k nějaké dohodě obou strany výhodné. Děkuji. Já spíš mám skeptičtější náhled na to něco podobně, jako zmiňoval Marek na začátku. Myslím si, že to hodně souvisí s nějakou obecnou důvěrou k veřejné správě, která bohužel v Česku jako není nikterak vysoká a i jako v reakci třeba na covid loni a na to, jak to, nebo na jaře, jak to moc nefungovalo, tak se určitě nezvýšila. A napadlo mě spíš k tomu příměr, že jsem asi před rokem, před dvouma viděl pěkný dokument o Kiruně, která se celá vlastně kvůli těžbě rudy stěhuje. A tam je to jako transparentní proces, který už je naplánovaný jako 30 let dopředu a ty lidé to berou prostě nějakým způsobem jako danost. I když jako tu kulturní vazbu k tomu území nějakou ztrácí, uvědomují si to, ty tradice prostě se přetrhávají a tak. Ale myslím si, že to je jediná cesta, už to tady zaznělo. Když to nejsou jako vyložení nějaké jako extra kontroverzní věci, které prostě tu společnost jako extrémně polarizují, tak jako velká míra transparence opravdu jako to vysvětlování pečlivé a rozumně navržené kompenzace, protože ne všechno se dá zaplatit, což ode mě zní trošku divně, když tady reprezentuju centrum, který zkoumá ty ekonomické jako efekty, tak ne všechno se dá těmi penězi kompenzovat. Tak asi tolik. OK, tak jestli můžu, já jsem si vzpomněla, když jsme tady mluvili o tom vztahu k veřejnosti a o tom, jestli ta veřejnost tomu rozumí a že vlastně je naším úkolem to správným způsobem komunikovat, tak jsem si vzpomněla na jeden rozhovor s mojí dcerou dávno, kdysi ještě, když byla ještě malé dítě a tak si jednou povzdechla a říkala, maminko, ty máš tak složité povolání. To je tak těžké vysvětlit, když paní učitelka se zeptá, co dělá tvoje maminka a tatínek, tak bych řekl, zdravotní sestra, řidič tramvaje. A já to prostě nedokážu vysvětlit, jako co ta moje maminka vlastně dělá. Tak já nevím, jaká je vaše rodinná situace, ale jako dokázali byste, to je možná takový, vysvětlete babičce nebo vysvětlete dítěti na prvním stupni, co děláte.
To je možná takový úkol pro to, aby veřejnost pochopila, co vlastně děláme. Tak já to mám teď jednoduchý, protože od té doby, co jsem přestal být oběma nohama výzkumníkem a začal jsem být oběma nohama ředitel, tak jako když řeknu, že jsem ředitel, tak to si tak... Pod tím si každý něco představí, oni si lidi myslí, to jsou ty vize a tak. A většinou člověk řeší, že na hajzliku upadla dlaždička, nebo že došel toaletní papír a že tenhle ten chce dát výpověď, protože mu prostě tamhle ten něco řek a tak. Ale tenhle ten problém samozřejmě jako jsem si uvědomoval, když jsem byl jako výzkumníkem, který se věnoval problémům životního prostředí. Tak jestli chcete vědět, co si myslela babička, ta si myslela, že se přivazují k temelínu. Jo? Což jsem teda nikdy nedělal. Ale temelín jsem teda jako zkoumal z hlediska to. A většinou jsem dětem dokázal vysvětlit, jako... My jsme doma najeli na systém, který... Já mám rád tedyho Prečeta a ten měl prostě systém, který mu říkal lží dět. To znamená, že dětem říkáte ty věci jako v nějaké zjednodušené formě, aby ty věci jako snadno pochopili. A on tomu říkal lži dětem a že je dobrý to nedělat. Takže my, když vysvětlujeme něco dětem, tak většinou to děti absolutně nesnášejí, protože je to přednáška na hodinu. Začneme ve starém Řecku a skončíme teda, proč ten jogurt není dobrý. Jo? Ale to, takže děti vědí, že děláme něco s životním prostředím a že to je složitý. Já jsem teda většinu kariéry prožil jako vodohospodář, který se snaží o to, aby byla voda pro lidi, aby je voda nevytopila a podobně to jako kluci chápali. Teď už jim nechci nic vysvětlovat, mají 30, že? Tak to už nemá cenu. A dělají něco podobného, co já. Já mám děti jako právě v tom věku, kdy tyhle ty dotazy padají a každý dítě se to přebere jinak jako odpovídajíc věku 6, 4, 2 a jako dcerka si z toho, ten nejstarší, co se chodí do školy, si z toho odnesla jako poznání, že tatínek počítá gorily, protože máme projekt ve Virunze jako na gorilách horských, takže ta si to přebrala takhle a pak to šlo tak jako dál, že se to postupně jako degradovalo do role, jako, no, že tatínek nedělá vlastně nic, jako co by stálo za zmínku, ale jako je to dobrý, podle mě jako tady začít, aby člověk uměl prostě to vysvětlit. Já se tady pořád nejvíc považuji jako za učitele, tak vždycky říkám, učím nějakou takovou pokročilejší vlastivědu, přírodovědu a tím to většinou jako skončí. Ale když se má člověk nějak sofistikovaně odpovědě, tak to je pravda, že už to může být komplikovanější. Děkuji. Já teda stejně jako pan kolega mám taky malé děti a moje 5,5letá dcera ve školce začala vykládat, že tatínek je pan doktor Přeskamení. A od té doby se na mě učitelky dívají, tak jako, že jsem divný, že mi něco chybí nebo přebývá. Takže jako se jim těžko vysvětluje, že, takže jsem prostě divný. Tak. Tak já zatím tuto povinnost vysvětlovat nemám, ale je to těžký, no samozřejmě, jako když začnu někomu říkat, že se pohybuju někde mezi environmentální ekonomii a právem, tak ty lidi už jako přestanou poslouchat a jako nedává jim to smysl. Děkujeme moc. Díky. Já se... Dobře. Mám tady nějaké dotazy z pléna, dobře. Tak já vás teda využiju, máme ještě chvíli čas. Slyšíme se? Já bych měla na každého z vás dotaz, jestli máte ve svém oboru nějaký vzor instituce nebo vzor ve smyslu nejlepší praxe v tom vašem oboru ve světě nebo v nějakém týmu, kterého se nejvíce vážíte, kam byste třeba chtěli dotáhnout vedení toho vašeho centra. Děkuju. Centra? Aha. Protože to centrum je vlastně jakoby networková struktura, která nemá úplně pevnou, definovanou. Já trošku začnu ze šířeji. Já se v oboru pohybuju podle mě už tak skoro 20 let
A samozřejmě za tu dobu jsem nabral celou řadu zkušeností a musím říct, že byly jako pozitivní, ale já si musím říct, že jsem vlastně i v současné době docela ocenil i ty negativní zkušenosti. Že když si to člověk jako prožívá, tak jako na to nadává a jako je to všechno špatně, ale vlastně pokud z toho vyjdete dobře, vezmete si z toho ponaučení, tak je to vlastně jako možná občas cennější než ta jako pozitivní zkušenost. Jo. Protože samozřejmě ten krizový scénář je vždycky lepší jako si ho umět představit do většího detailu. Když bychom se zaměřili na to, na tu organizaci jako ne centra, ale řekněme organizace, protože CNIA je přece jenom jako velká informační nebo větší informační agentura, tak mým vzorem je hodně Evropská agentura životního prostředí, která prostě funguje na principu prostě expertízy a nějakého partnerství. Je tam poměrně ploší struktura řízení a tak dále. V případě toho týmu, co máme v CEVOHu, tak tam si beru příklad z takových těch větších projektů, co jsme měli před třeba 5-7 lety, co byly pod 6-7 rámcovým programem výzkumu, právě třeba programy v oblasti externalit, kde bylo třeba 40-50 partnerů a bylo třeba to prostě ukočírovat a dotáhnout to do těch dobrých výsledků. Takže i tam beru jako nějaký zázemí, ale nemám pro tenhle náš konkrétní projekt jako předlohu nějaký konkrétní instituce, kterou by sem jako mohl dát. Děkuji. Moje ambice, já se vážím toho, vypadá divně, budu podlézat na ministerstvu životního prostředí, ale vážím si toho, že vlastně součástí toho našeho výzkumného centra je i péče o ty mladé vědce. A bylo by moc fajn, kdyby vlastně to takhle nějak zůstalo a v rámci toho centra, které je 6leté, tam vznikla skupina lidí, které to bude bavit, bude to zajímat, budou mít snahu se v tom zlepšovat, budou na ten západ, zjistit si toho ještě víc, prostě vytvořit nějakou takovou aktivní skupinu lidí, kterou by to dál bavilo a měla by výsledky. Já vás asi zklamu, já asi nemám prostě vzory. Jako člověk by našel asi spoustu skvělých institucí, jako třeba když jsem chvilku působil nebo fungoval v rámci nějakých stáží jako vesměs na západ, na sever či hodně na jih a východ od nás, ale jako prostě nějaký konkrétní jméno nebo konkrétní pracoviště, který bych takhle jako na první dobrou vystřelil, asi nedám dohromady. Děkuji. Pro mě jsou velkým vzorem starý geologové, staří praktici, kteří byli schopni v podstatě v čase polovičním, než je náš čas na tady ten projekt, tak nejenom, že vymapovat ložisko, nějakým způsobem ho proskoumat, odvrtat, vypočítat zásoby, ale dokonce i navrhnout prostě nějakým způsobem, jak tu surovinu zpracovávat. Mám na mysli naprosto konkrétní jména, pan doktor Tichý, třeba český Krumlov grafit, pan doktor Petr Morávek, zlato, Kašperský hory, Wolfram a tak dále, a tak dále. Je strašná škoda, že zrovna tyhle ty pánové, které jsem někdo zmiňoval, tak za poslední rok zemřeli díky covidu. A ten geologický rybník, která si bych mohl zaspomínat, tak v České republice má průměrný věk 70 let. No, takže ten covid nám v tom udělal trošku smutek. Takže pro mě jsou tedy vzorem to staří pánové, kteří prostě znali svůj obor a znali komplexně všechny přírodní vědy, byli ještě většinou absolventy klasického gymnázia, takže poznali do jakého brouka motiva a samozřejmě šutry. Děkuji. Díky moc. Já přemýšlím, protože to zastupuji kolegu, který je koordinátorem CPE, tak těžko vidět mu do hlavy, ale myslím si, že taková jako takový pěkný vzor byla britská CERGEN, University of East Anglia, CERGE, což bylo Centrum for Socioeconomic Research on asi Global Environment. Takže jako docela blízko toho, co my jsme. Ale přiznám se, jako
ten tým byl jako hrozně nadupaný v době, kdy ho vedl David Pierce, což byl brilliantní environmentální ekonom. A po jeho smrti už to tak jako trochu se dezintegrovalo a samozřejmě to souviselo i s financováním. Takže myslím si, že je z toho pozitivní poučení, že takové týmy jako vzorové jsou, ale třeba i negativní, že pak to financování může trochu tomu zkrátit život, nebo jak to nazvat. Tak já moc děkuju za vaše vzory. A přišla bych k poslední otázce. A to je, kdybyste ulovil zlatou rybku, ochotnou splnit vám jedno přání, kterým zlepšíte svůj profesionální život. Profesionální život. Co si budete přát? A nesmím si psát takový to, že chci víc těch přání, že jo? To je cheating. To je trochu sprostý. Že jo. Zlatou rybku, co mi splní jedno profesní přání, jo? Já bych asi omezil objem dezinformací na polovinu. To by stačilo. Těžká otázka. Já jsem si, nemám rád pečeta, teda jak jste zmiňoval, mám rád stopařové průvodce galaxií. Já bych rád tu rybku, ale tu takovou, jak překládá ty jazyky v tom uchu, jo? Že bych vlastně uměl několik světových jazyků a dokázal takhle komunikovat všechny ty věci. To se určitě hodí i mimo profesní život. No, já to mám úplně přízemní hrozně odpověď, že jako co se mi osvědčilo, vždycky, že když právě člověk někam vyjel, třeba na ty pracoviště, co jsem zmiňoval, a jako všechno tady nechal jako za hlavou, nedrnčel telefon, prostě maily prostě chodili prostě do plný schránky a podobně. Jako to bylo to fajn, že člověk dokázal dotáhnout spoustu takový ty rozdělené práce, která jinak se vrší, kupí a podobně, takže je to, jak říkám, přízemní, ale za mě takhle. Já si také nemám být nízký a sobecký. Já bych se rád vrátil do dob například Přemysla Otakara II. Proto, abych se podíval, jak ty ložnice vlastně vypadaly, protože dneska ložnice jsou vyčeřená, rodinní. Vemte si, na každém rodinném ložisku bylo 30 metrů, tomu říkáme odborně gozán, nebo cementační zóna, a tam třeba výlovím bylo krystalový zlato do velikosti 5 cm. To by bylo úžasné, co to zažít. No, v Příbrami byl argentit, který se nechal kopat krumpáčem. Čili sem bych se vrátil napublikovat a rychle zpátky. Tak já, když jsem dostal e-mailem tuto otázku, jak jsem se nejdřív zasmál a napadl mi takový ten něco jako chemický Cimmermanův vtip, tak jsem si říkal, že by se mi, protože jsem zrovna zápasil s nějakými cloudovými službami, tak mi napadlo, že by se mi hodil, jak jsem to říkal, One Google Drive. No ale jako obecně to je něco podobného, co zmiňoval kolega, prostě odstínit aspoň na část toho jako pracovního výkonu, to otravování všemi těmihle jako vymoženostmi doby, protože to je hrozná zhouba. Tak já vám, pánové, ještě jednou moc děkuju. Děkuju i vám za skvělé otázky a připomínky. A ještě než vás pozveme na náš společenský večer, tak bych chtěla předat slovo kolegyni, která má milou povinnost. Dobře. Ano, já si myslím, že naši pánové panelisti si zaslouží potlesk na závěr. Děkujeme moc krát a poprosíme vás o takovou praktickou věc, abyste zároveň uklidili ty židle, na kterých sedíte, jestli vás můžeme poprosit. Protože my máme ještě závěrečný a poslední bod našeho programu a já doufám, že kolega už jsou nachystaný. Tak. Protože jsme se rozhodli, celý den tady mluvíme o aplikovaném výzkumu, teď jsme tady podebatovali odborně o tom, k čemu nám vlastně je a proč je dobrý a proč ho děláme. A teď bychom na závěr rádi odměnili ty, kteří vlastně ty výsledky toho aplikovaného výzkumu skutečně vedou do praxe a skutečně přesvědčují tu veřejnost, že ta naše práce stojí za to. Ty technologie, ty služby, které
které my tady vymyslíme technologie a oni do svých služeb a výrobků si je vloží. A Česká informační agentura životního prostředí kromě jiného taky uděluje, certifikuje služby a výrobky takzvanými ekoznačkami. Já tímto předám slovo svoji kolegyni, která vám představí dva z našich držitelů aktuálních, které jsme ocenili v poslední době a vy budete mít příležitost seznámit se s nimi osobně. Takže předávám slovo. Dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte mi takhle v závěru posledního konferenčního dne přistoupit ke slavnostnímu předávání certifikátů ekoznačky. Je mi velkou ctí tady u nás uvítat zástupce firmy Fosfa akciová společnost za značku Feel Eco. Takže moc zdravím a vítám pana Martáka a paní Zemanovou. A zároveň bych ráda pozvala zástupce firmy Lasselsberger, paní Sojkovou a pana Paška. Tak chviličku. A poprosím pana ředitele. Děkuji. A poprosím pana ředitele, kde by se tedy ujal tohoto slavnostního aktu a předal certifikáty za značku Feel Eco. Je to vlastně... Tak, pardon. Takže tady nahoře je Lasselsberger. Tak. Tak je to produkt každému účastníkovi. Jeden pan Pašek, která nakonec... Takže za značku Feel Eco je to vlastně Feel Eco čistič oken a skel. Tak a paní Sojková vlastně tady pro kolegu, který teda nakonec, tak jsou to keramické obkladové prvky. My moc gratulujeme. A teďka bych vás poprosila, jestli každý z našich hostů nebo zástupce firmy, jestli by nám řekl o firmě pár slov a jaké jsou třeba případné cíle, vize firmy ve spojitosti s životním prostředím jako značkou, tak jestli vás můžu poprosit, jestli byste se ujali slova a trošku nám seznámili. Tak jestli to můžu. Předám tady. Tak jo. Tak dobrý den, jsem rád, že mám tu příležitost za Feel Eco, což je značka přírodních produktů pro péči o tělo a domácnost vyráběná na Moravě. Ne tedy z hroznového vína, ale jinak jsou to stejně dobré produkty na používání. Mám obrovskou radost, že jsem mohl přebrat tady ten certifikát, protože je to jeden z posledních produktů, který ještě certifikát neměl. Ty dva, které nás ještě čekají, ty nás ještě potrápí, tak se tady uvidíme snad příští rok. A to bych tak řekl, naším cílem je neustále zlepšovat ty produkty a ještě jednou bych i poděkoval ceny, jak už jsem poděkoval venku, že spolupráce s nimi na té certifikaci je hladká, v pohodě, takže kdokoliv budete chtít, tak můžete certifikovat. Děkujem krásně. Za firmu Lasselsberger určitě musím pochválit teda Ceniu a spoluprácu s Ceniou, lebo je to naozaj fantastické a mojich milion otázok vždycky zodpovedali a zodpovedají ještě několikrát. Čo se týká vízie našej firmy, tak to je určitě oblast ekologie, obrovský záber, obrovský v úvodzovkách problém, který vždy a celý čas v podstatě naša firma rieši. My máme jedno obrovské šťastie a to je, že náš pan jednateľ je velký vizionár
A další je také fakt šťastie, čo tu už niekoľkokrát padlo, tak tá ekonomická stránka ide, chvála Bohu, v našej firme alebo pri našej výrobe ruka v ruke s ekológiou. Takže všetky inovácie, ktoré vo firme sa dejú, tak sa dejú v podstate aj spolu s inováciami v ekológii. Takže máme to šťastie a samozrejme veľmi, veľmi na to dbáme zo všetkých strán od začiatku tej výroby až po koniec. Ďakujem krásne. Já vám moc děkuju a já myslím, že takovýto slavnostní akt by bylo hezké stvrdit fotkou společnou, tak vás poprosím tady do nějakého reprezentativního prostoru, hlavně, nebo takhle, dobře, dám na šéfovou, a hlavně bez roušek, hezky, že konečně taky fotka po dlouhé době. Tímto tedy gratuluji a děkuji a těším se na další spolupráci. Byť jsem tu nová, tak už teď se těším, že to bude určitě plodná a příjemná spolupráce. A taky, že to je opravdu takový jako pěkný moment i po tom covidu, tak by bylo hezké si k tomu přiťuknout. Jenom tady máme taková trošku bezpečnostní opatření, nebo to, že prostě nelze si přiťuknout v sále, ale tak vás navádám takhle, předsálím, že bude možno si přiťuknout a vám ostatním děkuju a zvu vás vlastně na pokračování společenského večera do foaje, kde bude občerstvení a užijte si možnost podnětných diskuzí a osobního setkávání, které nám teďka bylo upřeno. Takže hezký večer a těšíme se zítra. Tak, a tam je přípitek. Asi jdem takto odložit, ještě to ještě večer samozřejmě tady. Já bych vám to nesedala do vody, ale... Ale na to nesmíte zapomenout. Nesmíme na to zapomenout. No dobře, já to tak, jenom jakože... To by bylo asi jo, dobré, asi fajn. No, jo, to do vody. Bude to špatně. A však to jo, že to nám se došlo. Super, výborně. Aby... No tak to bude mít. To bude mít na špatně jedna celá radost. Je to knižku, dám jim. Thank you.